Jak si stáhnout a nainstalovat jakýkoliv můj plugin pack. Takže dejme tomu, že jste si stáhli balíček EditTuber. Nejspíš se to bude jmenovat jinak, ale teď to mám konkrétně pojmenované. Po rozbalení se z WinRARu stane normální složka, kde máte tyhle složky, co obsahuje tenhle balíček. Můžeme si to hodit sem a jak to teda nainstalovat? Kliknete tady na tlačítko Windows a zmačknete pravým. Kliknete na spustit a vyjede vám tahle tabulka, kde napíšete procento a data procento. Takhle ať to vypadá a zmačknete OK. Otevře se vám vaše appdata. Teďkom, když jsme tady, tak si otevřeme tuhle složku Blackmagic Design a DaVinci Resolve. Následuje Support, Fusion a teď se to rozděluje na dva typy. Pokud chcete, ať je plugin i ve Fusionu, i v Edit Page, v případě toho, že ho chcete mít v Edit Page, tak ty věci dáte do Templates, ale v případě toho, že ty pluginy chcete mít ve Fusionu, tak ho dáte do složky Macros. Ukážeme si oboje, teď půjdeme Templates. Klikneme Templates, tady složka Edit, jestli ji tam nemáte, tak si ji vytvoříte. Budete tady mít jenom složku Effects, to jsem si tady vytvořil já, tu Titles, a pokud zase nemáte složku Effects, tak si ji vytvoříte. Musí se to jmenovat stejně. Otevřu si složku Effects a já to takhle tady mám. Takže buď si vytvoříte stejné složky a takhle si je pojmenujete, takže to znamená, vytvořím si složku, která se bude jmenovat takhle, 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 a pak jednoduše, když si otevřu ten EditTuber a mám tady tohle, tak vždycky udělám následovní věc. Věci ze složky Anim si přetáhnu do složky Anim, co mám v DaVinci. Ze složky generatoru si přetáhnu věci do složky generatoru, co mám tady. A teď jste si například stáhli další můj plugin pack, který se jmenuje Dokumentary, tak si ho otevřete a zase na vás vyskočí tyhle složky. No, ale vy už ty složky máte, protože jste si ji přetáhli z YouTube packu. Tak teď jednoduše, co stačí udělat je, že si každou z tuhle složku z Dokumentary packu například otevřu a věci přetáhnu odsaď sem. A tímhle můžu do těch složek pořád přidávat. A doporučuji vám ještě vytvořit složku tuhle, kde se budou dávat věci, které nebudou zatříděné, jako například highlighter a tyhle ostatní věci. A teďkom si ukážeme, jak si tyhle pluginy dát do Fusionu. Zase Windows, spustit, app data, Blackmagic, DaVinci Resolve, Support, Fusion a Macros. Akorát ve složce Macros neděláte žádné složky, prostě to tam natvrdo skopírujete. To znamená, otevřu tuhle složku, přetáhnu, hodím tady. Otevřu další složku, přetáhnu, hodím tady. A to je všechno.